Každoročně trápí plavce během léta sinice. U mnohých rybníků nejen v Plzeňském kraji se často kvůli tomu nedá koupat. Fosfor je klíčovou živinou ve vodě pro růst sinic. Pokud ale fosfor máme na poli, přispívá k dobré úrodnosti půdy. Jak ale fosfor dostat z vody na pole, tak tento problém umí řešit odborníci v jižních Čechách. Jihočeští spolu s plzeňskými přírodovědci dobře vědí, že znečištění rybníků přichází z okolní krajiny. Fosfor jde z měst a obcí a bahno se splavuje z polí. Z každý zemědělský půdy vždycky budou odtékat živiny rozpuštěný a vždycky bude odtékat nějaké erozní částice. Labem nám odtéká ročně na 1 000 000 tun vápníku, horčíku, draslíku, sodíku. To nekoupíme a když to koupíme, tak to nerozvezem. Čili my bychom měli pod ta zemědělská pole dávat rybníky a v nich vlastně recyklovat ty živiny, o které jinak přijdeme. Rybníky nám dají vodu, kterou zejména letos jsme tak potřebovali a scházela nám to v okolí těch rybníků, kterýmu teda říkáme litorál, což jsou ty pobřežní porosty. V tom zase budou hnízdit ptáci a bude tam zvěř. My vlastně tu zvěř nemáme na těch zemědělských plochách, protože nemá vodu. Rybník má tedy mnoho funkcí, vytváří příznivé klima, je domovem pro mnoho zvířat a především zadržuje živiny. A právě fosfor z horusického rybníka v jižních Čechách bude postupně přepraven z rybníka na pole. Bahno z loviště rybníka tady v uplynulých nech ocál plovoucí sací bagr. To jsou vlastně stroje, které plujou po hladině a odsávají bahno ze dna rybníka a přečerpávají pomocí potrubí někam dál k dalšímu využití. Tato technologie je zde využívána proto, že rybník musí být napuštěn, přesou v něm ryby a bude se posléze lovit. Takže tato technologie se používá tam, kde chceme mít na vodní plochu, kde nechceme vypouštět, nemůžeme vypouštět, anebo tam nemůžeme věc klasickou stavební těžkou technikou. To, co zde vedle nás vidíte, je určitý způsob zpracování toho bahna, který ten plovoucí sací bagr oceje. On ten plovoucí sací bagr má určitou nevýhodu, že to bahno zároveň odsává s vodou, takže ho naředí. A my zde to bahno s vodou zachytáváme ve speciálních odvodňovacích vacích. Loviště je nejnižší místo rybníka, kam se shromáždí ryby před výlovem. A samozřejmě ta kapacita toho loviště se za ty 2 roky zanese třeba jemným sedimentem právě celého rybníka. Ten prostor pro ty ryby je tam malý, takže proto my zejména na takovýmto velkým rybníku, jak je horusický, se snažíme ten prostor uvolnit. A děláme to tak, že vlastně odsáváme loviště sacím bagrem. Velice se nám líbí tahle technologie, která je tady použitá. Z vaků, ve kterých je voda s bahnem, voda postupně bude odtékat. Nakonec zbyde pouze bahno. Rybníky obecně mají vlastně velikou schopnost nebo přirozenou schopnost zadržovat živiny. A klíčem vlastně proto je rybniční sediment, kde se vlastně koncentrují veškeré živiny, zejména fosfor, co vlastně do rybníka přichází. Ať je to z povodí, nebo je to vlastně z rybářského hospodaření. A vlastně všechno se to koncentruje v rybničním sedimentu. Ten sediment je vlastně potom obsahuje vysoké množství živin a je velice vhodné ho aplikovat na zemědělskou půdu. Vlastně uzavří ten koloběh, protože většinou vlastně původ toho sedimentu je právě na polích, vlastně kde v současné době velký vlastně splach vlastně materiálu díky erozi a končí to v rybnících. A vlastně my bychom rádi vlastně v rámci tohohle z toho projektu provedli vlastně pokus recyklace vlastně živin v mikropovodí vlastně využívající ten rybník a vlastně to pole jakoby vlastně příjemce toho materiálu z toho rybníka. Takže vy vlastně ty živiny vrátíte tam, kde původně byly. Přesně tak, jde o to, že vlastně ten sediment nebo vlastně ten materiál, který se do sedimentu dostane, do rybníka dostane z toho pole, tak se v tom rybníce ještě o živiny obohatí, protože když jsme porovnávali vlastně hodnoty zejména pro fosfor, co má vlastně půda, na kterou tenhle ten sediment bude aplikovaný, tak ty hodnoty v rybničním sedimentu jsou výrazně vyšší, takže vlastně ta hnojivá síla vlastně toho sedimentu by se tam měla výrazně projevit. Co máme v těchto 3 nádobách? Tak tady jsem vám pro ilustraci přines ukázat vlastně materiál, nebo je to vlastně suspenze sediment voda, kterou vlastně těží ten sací bagr, takže to jde vlastně do těch geotextilních vaků. Tahle prostřední nádoba ukazuje vlastně vodu, která zhruba po půl hodině otéká z těch geotextilních vaků a tady pro ilustraci jsem vlastně přines ukázku, jak vypadá voda z rybníka. Takže je zde vidět výrazný vlastně kontrast mezi tou vodou, takže vizuálně je to patrné, že zde dochází velice efektivnímu čištění vody. Výsledky rozboru bahna už dnes ukazují, že je to výborný materiál pro úrodnost půdy. V těchto dnech bude odvodněné bahno převezeno na pole. Tam se bude dál zkoumat jeho úrodnost.